Ty ne, Fando. Myslím tamhle toho zmrda. Odvezte ho na stanici. A my se zatím postaráme o tu mrtvou štětku. Život není krásný. 7. Teď ti položíme pár otázek. Když se nám bude zdát, že kecáš, tak dostaneš nářez, ty píčo. Tak pojď, ty zvrácený čumě. Vyklap, já si tu čopku potkal. A kdy jsi ji zatáhnul do toho lesa, zmrde? Jak jsi tam dostal? Viděl tě někdo? Co jsi s ní všechno prováděl? Už drž hubu, ty prasácká píčo! Znal jsi tu děvku nebo ne? A kde jsi vzal tu kudlu? A jak to bylo dál? Kolikrát jsi to s ní udělal, ty svinskej prasáckej ksichte? Proč ti neutíkal, když přijela zásahovka? Proč ti neutíkal, když přijela zásahovka? Lituješ toho? Tenhle ten sráč už toho má dost. Nejradši bych tě hodil prasatům, ale odveďte ho na celu a zbičovat. Obžalovaný se odsuzuje na 14 let nepodmíněně. Kurva, co je to za rámu? Co to má být? Snad jsem ti ukázal, jak se to dřevo má řezat. Já jsem tady šéf a já říkám, jak to bude správně. Takhle se řeže. Takhle. Do píči? Chcípej, ty smrda. Kurva, už zase. Z toho si nic nedělej, to máme furt. Díky moc, ale chtělo by to ještě jednu. Krása, teď už mi to nebude rozežírat ruce. Tady máš šprcku, kterou jsem používal místo rukavice. Máš nějaký problém, ty píčo? Tak to teda nemůžeš, ty zapráskaná svině. Věď, jak nastereš do nějakého stroje, jak ti rozkupu koule a seřežu tě tyče, se z toho po druhý postereš.
Co je, pičo? No skvělý. Už tady je máš. Co je? No na kundu. Za to jsem tu taky, kámo. Kdybys něco potřeboval, tak se zastav. Co potřebuješ? Za krabkucík ti v prdeli pronesu, co budeš chtít. Myslím, že máme celý vedle sebe, tak to zkus nějak vykoumat a můžu ti to hodit. Díky, píčo. Přines, co chceš proníst. Tak dobře, tohle ti klidně ve svým análu pronesu. Uvidíme se večer. Čau, píčo. Tady to máš. Mělo by to být všechno. Noci se mi zdal hroznej sen. Pořád se mi vybavovala ta mrtvá holka. Pak já, jak nad ní kločím s nožem v ruce. Všechno se to semlelo strašně rychle. Do prdele. Mám pocit, jako bych tam za stromem někoho zahlídnul. Možná kdyby se mi podařilo nějakým způsobem najít, tak bych mohl zjistit, jak se to všechno událo. Musím se odsud dostat. Ale je taky docela dobře možný, že je to jenom výplod mojí fantazie. A možná, že jsem ani neměl na hlavě klobouk.